ráno. Dobrý den vám i posluchačům. Od kabinetu se vznosným přídomkem vláda rozpočtové odpovědnosti se dá čekat, že dříve či později počne zcela přízemně škudlit. Teoreticky to chápeme všichni, ovšem jen do chvíle, než nám dojde, že odpovědně škudlit hodlá vláda právě na nás. To se nám pak řečená odpovědnost rázem jeví krajně nezodpovědnou a hbitě na ní odpovíme otázkou, proč zrovna na nás. Co pak za onen srap, do něhož zabředli státní finance, můžeme a uzgerechnet my? Co pak my jsme si půjčovali, rozhazovali a kradli, či brali úplatky za předražené státní zakázky? Ať pěkně koukají cálovat ti, kdo byli u moci a kdo tudíž všechno způsobili. Však taky jo, rozverně nám odpoví vláda rozpočtové odpovědnosti a ruče ocituje druhý článek České ústavy, v němž se praví, že zdrojem veškeré státní moci je lid a orgány moci zákonodárné, výkonné a soudní jsou jen jeho prostředníkem. A tak nám, to jest lidu, nezbude než uznat, že by bylo přece jen nefér, kdyby všechny ty dluhy, které jsme si prostřednictvím kdejakého orgánu nasekali, měl zatáhnout někdo, kdo nám je pouze zprostředkoval. A necháme vládu, aby je mezi nás odpovědně rozpočítala. Naschledanou a přeju veselý den. A co dále i pouze policie provedla zápas proti počítačům, která se odrazila v Pokud nemáš flintu v ruce, nezměníš vůbec nic. Však vůbec máte. Nechci jako mluvit, jako že toto, ale tak to evoluce probíhá. Už tady bylo, že? To asi dvě kulomety a potáhneme na prv. Krásně mluvte, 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 české mluvte. Jako, tak to nějakýma sametovýma revolucema nezměníš vůbec nic. Co? Teď politika se tě dotkne, no, ale tak jako záleží, jak ho bere, že ho nemají. Na ňu pečli, tak na auto jde. Máme málo. A máme pátek, jak je na malý pátek. Zapřeju si to.